Jak cukr změnil svět? Cukr je jednou z nejrozšířenějších a nejoblíbenějších potravin na světě. Je to sladká látka, která se získává z rostlin, jako je cukrová třtina nebo cukrová řepa. Cukr se používá jako dochucovadlo, konzervační prostředek, zdroj energie a součást mnoha pokrmů a nápojů. Cukr má také hluboký dopad na historii, kulturu, ekonomiku a zdraví lidstva. Cukr se poprvé objevil v Asii před více než pěti tisíc lety. Byl považován za vzácnou a drahocenou komoditu, která byla dostupná jen pro bohaté a mokny. Cukr se postupně rozšířil do Evropy, Afriky a Ameriky díky obchodu, kolonizaci a otroktví. Cukr byl hnací sílou mnoha konfliktů, revolucí a sociálních změn. Cukr také ovlivnil vznik a rozvoj některých z nejznámějších a nejúspěšnějších firem na světě jako jsou Coca-Cola, Nestle a droga. Coca-Cola je americká společnost, která vyrábí nejslavnější nealkoholický nápoj na světě. Coca-Cola byla vynalezena v roce 1886 farmaceutem Johnem Pembertonem jako lék proti bolesti hlavy a únavě. Obsahovala extrakt z listů koky a syrup z cukrové třtiny. Později byl kokain odstraněn, ale cukr zůstal jako hlavní složka. Coca-Cola se stala symbolem amerického životního stylu, globalizace a marketingu. Coca-Cola také čelila mnoha kritikám a kontroverzím kvůli svému dopadu na životní prostředí, lidská práva a zdraví spotřebitelů. Nestle je švýcarská společnost, která je největším výrobcem potravin a nápojů na světě. Nestle byla založena v roce 1866 Henry Nestlem jako výrobce kojenecké výživy. Nestle se postupně rozrostla do mnoha oblastí, jako je čokoláda, káva, mléčné výrobky, cereálie, zmrzlina, pet food a kosmetika. Nestle také využila cukr jako klíčovou složku mnoha svých produktů, jako je Nesquik, KitKat, Nescafe, Magi a další. Nestle také čelila mnoha kritikám a kontroverzím kvůli svému dopadu na životní prostředí, lidská práva a zdraví spotřebitelů. Droga je česká společnost, která je nejstarším a největším výrobcem čukrovinek v Česku. Droga byla založena v roce 18 Josefem Drogu jako malá cukrárna v Praze. Droga se postupně rozrostla do mnoha oblastí, jako je čokoláda, bonbóny, žvíkačky, sušenky, zákusky a další. Droga také využila cukr jako klíčovou složku mnoha svých produktů, jako je Orion, studentská pečeť, Pedro, horalky, a další. Droga také čelila mnoha výzvám a změnám kvůli svému postavení na trhu, politiky, situací a konkurenci. Cukr je tedy nejen sladkost, ale také síla, která ovlivňuje svět na mnoha úrovních. Cukr má své výhody i nevýhody, své příznivce i odpůrce, své milovníky i nenávidění. Cukr je součástí naší historie, kultury, ekonomiky a zdraví. Cukr je součástí našeho života.